Dobrý den, jmenuji se Petr Hamršmít a v dnešním dílu školy Superzoo si budeme povídat o chovu suchozemských želv. Želvy se objevily na Zemi již dávno před dinosaury a máme to štěstí, že nám vydržely do dnešních dnů. My si budeme povídat celkově o suchozemských želvách a zaměříme se především na nejčastěji chovanou želvu, a to je želva zelenavá. Co se týče dalších druhů, které často míváme v teráriích, tak je to třeba želva stepní neboli čtyřprstá. Jako první se podíváme na to, odkud želvy pochází. Typickým biotopem jsou smíšené lesy anebo třeba i louky s chudými travinami, dokonce obývají i takové pouštní oblasti a nebo třeba zatravněné duny. Co se týče podnebí, tak pro podnebí typické v těchto místech je to, že se jedná o opravdu horká léta s vysokými teplotami a o mírnější zimy, které většinou bývají s dešťovými přehánkami. Co se týče místa, kde se vyskytují, tak opravdu mají velice široké pole působností, kde jsou. A je to vlastně od nějakých Baleárských ostrovů, má Španělsko, pak tam máme Francii, Itálii, Korzika, Sardinie, až třeba po Turecko, Řecko. Takže vidíme, že tato želva je velice přizpůsobivá a opravdu není tak náročná i pro ten chov. Proto si spousta chovatelů, i těch začínajících, volí právě tento druh želvy, to znamená želvu zelenavou. Želva zelenavá běžně dorůstá velikosti nějakých 15 až 25 cm. Zase obecně platí to, že samice želvy zelenavé jsou větší než samci, ty a jsou vlastně hmotnější. Samci ty mají maximálně třeba 500 gramů a samice můžou třeba dosáhnout 1,5 až 2 kg. Aby se želva měla u nás dobře, tak jí musíme dát ty správné podmínky. Zde se musíme rozhodnout, jaký styl chovu budeme volit. Protože ne každý jí může dopřát to, že máme nějakou zahrádku nebo terasu nebo balkón a od jara do podzimu želva bude trávit čas právě v těchto venkovních prostorech. Což je vlastně ideální věc. Protože se jedná o nemoc choulostivou želvu, to znamená opravdu od jara do podzimu ona může trávit čas venku, s tím, že při výběru správného místa, správné lokality toho výběhu, tak musíme dodržet nějaké základní pravidla. Prvním pravidlem je, aby tam byl dostatečný sluneční osvit, to znamená ideální nějaké jižní místo, to znamená, že sluníčko tam svítí dostatečně intenzivně, dostatečně dlouho a zároveň musíme mít takové místo, kde bude i dostatek stínu, protože želva si sama potřebuje zvolit variantu třeba nějakého stínu, když potřebuje se schladit. Další věc, kterou bychom měli mít, tak je vlastně nějaké ohrazení toho prostoru. Tato želva se tolik nezahrabává, třeba jako ta želva stepní, takže není potřeba nějaký ten plůtek nebo ohrádku zakopávat příliš hluboko, stačí nějakých 5 cm. A pokud se týká jak vysoko, tak to je zhruba nějaký třeba 40-45 cm, to už nám naše želva nepřeleze. Dalším důležitým aspektem, co je potřeba zajistit, tak je to, aby tam byla nějaká voda. To znamená, aby mohla želva dostatečně pít a zároveň, aby se mohla koupat. Protože tyto želvy rády tráví čas přímo ve vodě, to znamená, zajistíme jim nějakou misku, která nebude moc hluboká, nebo ideálně nějaký bazének, jezírko, aby ta želva si tam mohla lehnout a užívat si pohodu a osvěžovat se. Ta voda nesmí být příliš hluboká, aby ta želva se neutopila a vždycky tam musí být nějaký postupný vles do vody, aby to bylo pro ní snadné. Také je dobré třeba dát na místo, kde je vlastně kontakt toho bazénku s okolním substrátem nebo třeba s línou, tak třeba nějaké ploché kameny, aby želva tu vodu neznečišťovala. Často se totiž stává, že i želva vlastně vykonává potřebu v tom jezírku, v tom bazénku, takže zase by tam měla být i snadná údržba. Pokud máme želvy ve venkovním výběhu, nemusíme se starat o UVB záření, protože to nám dává slunce. Takže přeměna vitamínu D3 po kožce a vlastně to regulování toho ukládání vápníku je zajištěno díky slunci. Pokud ale zvolíme variantu terarijního chovu, tak samozřejmě o toto a i o další věci se musíme postarat. Nyní teda přicházíme k variantě, kdy se vlastně budeme starat o želvu, budeme ji chovat v domácích podmínkách v teráriu. Terárium za prvé musí být dostatečně velké. U želvy je velice důležitá plocha dna, protože želva vlastně nevyužije nějaké vysoké terárium a zároveň tím nemusíme vyhřívat tak velkou plochu toho terária.
Velice důležité je větrání, aby vlastně nedocházelo k nějakému zatuchání toho substrátu nebo nějaké nadměrné vlhkosti. Co se týče velikosti, tak terárium by mělo mít minimální rozměr nějakých 90, 45, 45 cm. 90 je teda ta nejdelší strana. Co se týče výšky, tak opravdu tam jde spíš o to, aby ta želva nevylezla a zároveň vlastně, aby jsme to terárium správně vyhřáli na tu optimální teplotu. Protože při vyhřívání je velice důležité, aby tam byly určité teplotní zóny. V určité části terária, přímo pod zdrojem, takže ne samozřejmě celé terárium, ale přímo pod zdrojem té žárovky, ta by měla být teplota okolo 40 stupňů Celsia. Tam se právě želva vyhřívá. Zároveň ale musíme najít nebo umožnit želvě takové místo, kde se může právě ochladit. Tam by měla být taková běžná pokojová teplota zhruba kolem těch 20, 25 stupňů. Už jsme to zmínili, ale ještě to připomeneme, že to je velice důležitá věc, ale pokud máme želvu doma, tak vždycky bychom ji měli svítit UVB záření. Jsou tomu speciální UVB žárovky, které nám právě dávají různé síly, různou intenzitu UVB záření a hodně tam právě záleží na výšce od toho samotného zdroje. Aby želva byla zdravá a měla vlastně správnou přeměnu toho vápníku, který velice potřebuje vlastně nejvíc ze všech plazů, tak právě tato žárovka je zcela nevyhnutelná. Další věc je otázka výběru substrátu. V žádném případě se nedoporučují nějaké peliny, hobliny nebo třeba noviny, protože to je opravdu nevhodný substrát. Pro želvu je typické to, že se ráda zahrabává, takže jí to samozřejmě umožníme. Ideální variantou je třeba lignocel. Ano, lignocel, myslím si, že u želv opravdu osvědčená věc, samozřejmě záleží otázka názoru, ale výhodou je to, že drží vlhkost a vlastně neplesnivý. Toho substrátu dáme dostatečnou výšku, aby želva se právě mohla krásně zahrabat a bylo to pro ní příjemné. Další nutnou výbavou terária by měla být opět nějaká miska. Miska, kde jí právě dáme vodu, kde se budeme moc koupat, kde budeme moc přijímat tekutiny. Dále vlastně můžeme použít nějakou misku nebo třeba plochý kámen, kam jí budeme dávat potravu. Mezi další výbavy jsou samozřejmě nějaké kořeny, kmeny, kameny a podobně. Tady bychom to měli zařídit tak, aby želva se cítila dobře. To znamená, aby měla možnost ukrytu, zároveň samozřejmě, aby se nám to terárko líbilo a také, aby jsme vlastně dodrželi co největší prostor, aby se mohla vlastně volit místa kvůli teplotě, procházet se a podobně. Je vhodné nemít jenom vlastně tu sypkou část, to znamená ten lignocel, a mít tam třeba i nějaké tvrdší materiály, jako je třeba nějaké kameny, třeba pískovec a podobně. Je to z toho důvodu, že ta želva si bude sama automaticky obrušovat drápky, tím pádem péče o drápky nebude tak nutná a tak častá. Dále vlastně výběr dekorací záleží na nás, celkově by měl být bezpečné, aby se želvě nic nestalo. Na co ale musíme dát hodně pozor, tak je to, že když máme vlastně zdroj toho tepla, tak vlastně v tom místě by neměla být žádná překážka, aby se ta želva třeba nepřevrátila na svůj krunýř. Je to z toho důvodu, že kdyby třeba měla problém se opravdu převrátit, neměla tam žádnou plošku, která se může zachytit, třeba byla by tam jenom sklo nebo dlažba, tak by mohlo dojít k tomu, že želva se přehřeje, což by mohlo vést až k jejímu úmrtí. Další velice důležitá věc je to, kam terárium v bytě umístíme. Musíme dát pozor na to, aby se nám nepřehřívalo. To znamená, že ho nedáváme přímo k oknu, kde vlastně během letních horkých dnů může docházet k takzvanému skleníkovému efektu a mohlo by vlastně opravdu zase dojít zase k vážným problémům u želvy, mohla by se přehřát, což by mohlo vést až úmrtí. Také musím dát pozor na průván, aby zase nebylo to nějaké okno nebo dveře, aby nějakým způsobem nám želva nenachladla. Další otázkou je, jestli želvu můžeme pouštět po bytě. Dalo by se říct, že úplně vhodné to není, protože tam na ní můžou čekat různá úskalí. První je to, že třeba tam může právě být problém toho průvanu, želva nám může nastydnout. Dále tam nemá optimální místo na výhřev, to znamená, že když vidíme, že ji někde položíme na podlahu, tak vidíme, že želva se snaží někam dostat, poměrně rychle utíká, i přesto, že je to želva. A to znamená, že není úplně spokojená v tom daném místě, kde je. Tady samozřejmě želvu výjimečně můžeme vyndat, můžeme si s ní pohrát v uvozovkách, to si ještě vysvětlíme, ale úplně vhodné to není. Dále si řekneme to, co želva zelenavá žere, čím ji budeme krmit. V přírodě se stává, že není pouze výložravcem, ale sem tam sežere nějaký kousek hmyzu, nějakého červa, dokonce může se živit zvířecími exkrementy nebo nějakou zdechlinou. Ale je to z toho důvodu, že nemá tak bohatou potravu jako u nás v domácí péči. Co se týče chovu v domácích podmínkách nebo třeba i venku, tak opravdu želva je býložravec a žádné živočišné bílkoviny jí nepodáváme.
krmíme tedy pouze zelenou složkou stravy. Co se týče období od jara do podzimu, tak to máme opravdu jednoduché, protože vše, co potřebuje, tak opravdu najdeme na zahrádce nebo někde na nějaké louce. Musíme samozřejmě dát pozor na nějaké postřiky. Ona totiž velice ráda jí má pampelišku, to znamená smetanku lékařskou, nebo třeba jetel, jitrocel. To může tvořit až nějakých 90% její stravy. Další věc, co je pro ní velice důležitá, tak je seno. Seno vlastně můžeme podávat celoročně a jedná se o kvalitní sušené luční seno. Ideální je třeba na trošku kousek zkrátit, aby vlastně to požívání pro ní bylo snazší a seno je velice důležité pro její trávicí trakt. Další věc, co můžeme podávat, ale to spíš výjimečně, nebo je to složka nějaký třeba 10% stravy, možná méně, tak to jsou nějaké pamlsky a pochoutky. Jde o to, že ona v přírodě se s nimi nesetkává zase tak často, je to třeba jenom v případě nějakých sezónních třeba dozrávání ovoce a podobně, takže můžeme třeba podávat jahody, melon třeba se šlupkou, a nebo nějaké takové to třeba i barevné ovoce, protože ona velice dobře reaguje třeba na tu červenou barvu, takže to je pro ní neodolatelné. Můžeme samozřejmě dávat i třeba hrušku, ale je to opravdu jenom výjimečně a je to formou pamlsku. Vždycky musíme zajistit dostatečný pitný režim, to je skákat bublínka a vodu, když je znečištěná, tak měníme i několikrát za den. Co se týká období třeba toho zimního a podobně, když už nemáme přístup na zahradu, nemůžeme si natrhat opravdu to, co potřebujeme, tak potom krmíme například čínským zelím, a nebo třeba můžeme podávat polníček, rukolu a zastavit také přiměřené míře. Zase podáváme seno. Velice důležité je dodávat želvě i vápník. Můžeme vlastně ho dodávat pomocí nějakých speciálních přípravků, který vlastně poprášíme tu zeleninu, kterou jí podáváme. V žádném případě nepodáváme želvám zelenavým citrusy. Citrusové plody jsou určitě zakázané, ty ne. A stejně tak i produkty nebo vlastně rostliny, které obsahují kyselinu štavelovou. Je to otázka třeba šťovíku, špenátu a nebo třeba řepy. Takže na to pozor, protože tyto vlastně plodiny mají za následek to, že odplavují vápník z těla. A teď je tady vlastně otázka, jestli želva je vůbec kontaktní zvířetem, jestli se dá něco naučit, jestli s ní můžeme nějakým způsobem komunikovat. Možná spousta lidí se bude divit, ale je tomu opravdu tak. Želvy jsou inteligentní zvířata a my máme to štěstí, že opravdu máme spoustu času se s nimi zžít a vlastně získat si spolu nějaké vzájemné sympatie, vztah a prožívat spolu zajímavé okamžiky. Jde o to, že želva opravdu nás dokáže vnímat. Ona vnímá to, když na ní mluvíme, vnímá i toho člověka, který se o ní stará. To znamená, že reaguje na hlas, reaguje na podněty a opravdu hodně záleží na jedinci, kterého zrovna máme. Protože opravdu jsou jedinci, kteří vyloženě vyžadují třeba i nějaké drbání, mají velice rádi drbání třeba na hlavě nebo pod bradou. Takže to opravdu můžeme naučit. Často to bývá spojeno třeba s podáváním nějakého pamlsku. To, aby nám želva důvěřovala, tak samozřejmě se o ní musíme správně starat. To znamená, že ji nebereme nějak nešetrně nebo neustále ven. Proto dáváme pozor na to, aby třeba když je v kontaktu s dětmi, tak aby nedocházelo k nějaké špatné manipulaci. Také se musíme rozhodnout, jestli chceme chovat pouze jednu želvu, anebo chceme chovat větší skupinku. Pokud budeme mít jednu želvu, tak vlastně nic se nestane, protože i v přírodě je spíše samotářského stylu života. Ale pokud chceme, můžeme samozřejmě chovat více želv, anebo i třeba celou skupinku. Želvy jsou k sobě velice tolerantní, želvám svého druhu absolutně. Někdy se může stát, že třeba samec může být příliš sexuálně aktivní, takže ho třeba musíme od samice oddělit. Ano, potom řešením je mít větší skupinku a samozřejmě podmínkou mít větší terárium. I přesto, že jsou želvy zelenové poměrně málo cholostivým druhem, tak jsou určité úkony, které budeme muset čas od času provádět. Jedná se třeba o zastřihování drápků a o zastřihování nebo úpravu zobáku. Co se týče zastřihování těch drápků, tak to je poměrně jednoduché. Musíme dát pozor na to, aby jsme želvě neublížili, nestřelili jsme, tak říkají, do živého. A to provádíme tím způsobem, že se na drápek podíváme přes světlo. To znamená, vidíme, jaká část je prokrvená a do této části samozřejmě střihnout nemůžeme, ale od této části můžeme ten drápek zkrátit. Další úpravu, kterou jsem říkal, tak je úprava toho zobáku, což je velice důležitá věc z toho důvodu, že v případě, že má zobák želva vlastně přerostlý, tak se může stát, že může mít potom problémy s příjmem potravy a vody, to znamená s pitím, a opravdu tento problém může vést k tomu, že želva potom třeba může i umřít. Úpravu toho zobáku provádíme tím způsobem, že ideálně, že si řekneme někomu na pomoc, to znamená, provádí se ve dvou lidech. Jeden člověk chytne želvu, drží vlastně za krunýř, druhý chytne vlastně hlavu za
krkem, hlavu za krkem, a tím zamezíme tomu, aby vlastně želva vrátila hlavu zpátky do krunýře. Potom vezmeme kleštičky, ideálně ty, co používáme na stříhání nechtů, a nestříháme a pouze se škrabáváme část zobáku a tím ho vlastně zkracujeme. Tímto způsobem vlastně zamezíme tomu, aby jsme zase nějakým způsobem želvě ublížili a vyvolali třeba nějaké krvácení. Další věcí, které se ale budeme věnovat ve speciálním dílu, tak je otázka zimování, protože to je určitě téma, které zajímá spoustu chovatelů a opravdu je to spousta informací, takže to si řekneme příště. Vidíme sami, že chov suchozemské želvy není nikterak náročný. Když dodržíme nějaké základní pravidla chovu, tak opravdu se nám želva odděčí tím, že nám bude věrným parťákem a bude s námi žít vlastně celý život. Častokrát se stává, že to je vlastně i náš odkaz dalším generacím, to znamená dětem, protože pokud se o želvu dobře staráme, tak může tady být s námi 70 nebo dokonce třeba i 100 let.